Už po sedmé se v Otrokovické besedě otevřely prostory pro výtvarný salon umělců z Otrokovic a nejbližšího okolí. Foaje kulturního domu zdobí sochy, malby, grafiky či plastiky desítky výtvarníků, kteří se sdružují v uměleckém spolku Rozumění. Tak dnes zahajujeme sedmý už pořadí salon otrokovických výtvarníků. Celkem vystavuje 13 členů našeho občanského sdružení Rozumění a můžete zde vidět různé obrazy, grafiky, dřevěné plastiky, sochy. No, ostatně asi tak jako každý rok. Myslím si, že občanské sdružení má za sebou letos velmi plodný rok, kdy jsme pořádali několik výstav jak v blízkém okolí, tak v maďarském Vácu, na otrokovických letních slavnostech, sympózium a tento týden jsme shodou okolností stavěli i 5 soch v parku polikliniky. Myslím si, že je to jakoby důkaz, i ta účast dnešní je důkaz, že kultura začíná být tématem pro občany našeho města. Myslím si, že jsme ušli docela pěkný kus cesty, když dnes vlastně můžeme deklarovat, že od 1. ledna příštího roku budou mít umělci společně s fotografií a společně s historiky své zázemí, které určitě bude důstojné, podstatně důstojnější, než je teď. Jak říkám, zájem o kulturu je podstatně větší a je to, jak říkám, vidět i z dnešní návštěvy a také zakomponování umělců do vztahu mezi družebními městy, kdy my vyvážíme otrokovickou kulturu, otrokovické fotografii z našeho města a předvádíme je konkrétně teď v maďarském Vácu a můžu říct si, že váckými občany je to vnímáno velmi pozitivně a řekl bych, že jakoby toto je taková základní platforma pro nějakou další a další spolupráci. Takže jak říkám, mám radost, že jsem byl pozván a jsem velice rád, že i díla výtvarná, která to jsou tady vystavená, tak mají opravdu velmi, velmi, velmi solidní úroveň. Sedmý otrokovický výtvarný salon opět zanechal v Otrokovicích hmatatelnou stopu o tom, že tady jsou lidé, kteří mají rádi umění v mnoha jeho podobách a že tady prostě ti lidé mají co Otrokovanům říct. I to je jeden z důvodů, proč město Otrokovice budovalo a buduje městskou galerii, kde těmto lidem nabídne prostor pro výstavování jejich děl. Jejich díla můžeme vidět také v parku před Společenským domem, také v parku před městskou poliklinikou a každý, kdo tyto díla zhlédne, ať už fyzicky vystavená v nebo tady uvnitř Otrokovické besedě, tak snad nám dá zapravdu v tom, že umělci v Otrokovicích měli tradici, mají tradici a jsou to velmi šikovní lidé a ze strany města Otrokovice se nabízí nic jiného, než je podporovat, protože jsou opravdu dobří. Když jsme mohli všechny poslechnout a zavnímat jejich osud, jejich historii a jejich díla, která tady mají, tak je to docela pestré a v těch Otrokovicích, v těch našich malých Otrokovicích máme lidi opravdu vynikající úrovně nejenom v oblasti sportu a humanity, ale také v oblasti kultury. A to je potřeba také pevně říct. Co nás nutí sednout po celodenním zhonu k plátnu z kycáku nebo upnout špalek na pong a bouchat do toho nevinného dřeva? A tak vás v úvodu seznámím s výsledky této malé mini ankety. Většina odpovědí teda byla dost stručná asi v tomto duchu. Je to strašně jednoduché, mě to baví a kde jsou ty motory, to teda nevím. Nebo prostě mě to baví a dělá mi to radost, asi už od malička. Jinak už nejsem ničím zajímavá, ale to tam nepíš. Ale to jsem asi neměl číst. Je to vnitřní potřeba, taková posedlost, nutnost něco vytvořit, něco říci. Slovy mi to nejde, tak to zkouším jinak. Tady vidím prostor pro politiky. Kdyby si občas něco nakreslili, vytesali nebo vymodelovali, tak by to lidi nežvanili. Třeba Michal... No, dobré. Nebudu se dál pokouštět. Dělám to proto, že mě to baví, nějak mě to naplňuje a taky si myslím, že to trochu umím, ale žádnou hlubokou filozofickou úvahu ode mě nečekej. Já sám nevím, prostě to mám rád. Chtěla bych ti říct, jak strašně mi chybíš. Chtěla bych ti říct, že mi scházíš dál.
Až do posledního místa vyprodali diváci Kulturní dům ve Žlutavě, kde o víkendu mladí muzikáloví herci, původem z Otrokovické základní umělecké školy, uvedli muzikál Naše ulička. Zpěvohru už zhlédli lidé ve Zlíně i v Otrokovicích a tak byla Žlutava již třetí zastávkou na cestě širokým regionem. Bylo to skvělé, hráli jsme to už po třetí, takže už tam šlo vidět, že už to máme víc propracované a hlavně nikdo neudělal žádnou fatální chybu, možná tam byly malé drobnosti, třeba že šustil mikroport, ale to bylo většinou chybama individuálními, žádná velká kolektivní chyba tam nebyla. Tu iniciativu jsem podal já a zpracovala ji pančelka ze Zušky, pančelka Anna Mrazíková, která nás v podstatě dala dohromady a díky ní jsme to celé zvládli. Ona byla takový ten motor, já jsem byl v podstatě pořád ten autor a nic jsem tam v podstatě významného nedělal, jenom že jsem nahrával. Vymyslel jste muziku i text, kde jste bral inspiraci? Tak různě, v přítelkyni, v kamarádech, no určitě ne v lese. Možná třeba, jo, jednu písničku jsem napsal, když jsem seděl v letadle a to je taková ta nadýchana. Muzikál Naše ulička, výborný, dneska plný dům, rýsuje se v šuplíku něco dalšího? Rýsuje se nový muzikál, ale nebudu zatím nic prozrazovat. Teď momentálně si dávám pauzu, protože studuju na konzervatoři Jaroslava Ježka v Praze a ta škola mi moc nedovoluje vystupovat. Obyvatelé Otrokovic již nebudou muset jezdit na filmové novinky do Zlína. Otrokovická beseda totiž plánuje digitalizaci současného kina, která umožní držet krok s moderními centry. Město Otrokovice pro tuto investici vyčlenilo částku 2 miliony korun. My v této chvíli nabízíme našim občanům promítání filmu na dvou místech, respektive na jednom, ale ve dvou místech tedy našeho zařízení, a to je kino, čili to je malý sál, a také kinokavárna na Besedě. Obě dvě prostory jsou na Besedě, nicméně ani jedno nemůže promítat filmy ve 3D formátu, protože v této chvíli prostě to není umožněno. Takže my jsme vlastně historicky zvažovali, zda tedy navázat na tu historii, kdy my jsme v Otrokovicích kina měli dvě a v té době byly velmi hojně navštěvovány. A prostě vedla se diskuze, zda teda kino úplně vypustit, kdy ta argumentace zněla, no tak když někdo bude chtít do kina, tak má hned vedle, jaksi ve Zlíně, docela se slušnou nabídku. Ale prostě to rozhodnutí převážilo opravdu to kino zachovat, a pokud bychom ho chtěli zachovat, tak musíme samozřejmě ho zdokonalit, tak aby ta nabídka našim občanům byla na úrovni. Tady ještě jakoby jeden náhled, my jsme spolupracovníci Dětského filmového festivalu a pokud bychom nešli touto cestou, tak jsme byli upozorněni na to, že ta nabídka filmu by postrádala exkluzivitu, protože prostě nové filmy se dělají právě pro kina, která jsou digitalizována. Takže prostě ten názor, abychom digitalizovali, abychom nabídli větší komfort našim občanům, zvítězil a je to částka 2 milionů, takže budeme financovat prostřednictvím besedy.
Domnívám se, že to bude veliký skok, řekl bych skok k lepšímu, protože v současné době už opravdu bojujeme s stávající technikou a s distribučními možnostmi jednotlivých společností a dostat do Otrokovic nějaký opravdu aktuální či hodnotný film, popřípadě dostat do Otrokovic film v 3D, to dosud nebylo možné. Digitalizace nám toto všechno umožní a navíc nám umožní také, když bude nějaká příležitost, přímý přenos nějakého sportovního utkání nebo nějaké kulturní události. To všechno je před námi, ještě nevíme, co všechno budeme moci využívat, ale moc se na to těšíme a doufám, že naši diváci také. Určitě nabídnete představení i pro školy, pro školky? Samozřejmě, tam nás sice pata tak netlačí, protože školy většinou nepotřebují žhavé novinky, ale může se vyskytnout i tady. Každopádně si myslím, že kvalita přenosu bude výrazně lepší. V souvislosti s filmovým festivalem, s dětským filmovým festivalem, určitě tady taky dojde k nějakým změnám. Samozřejmě, protože na filmovém festivalu je většina materiálu právě dodávána už v digitální formě a pokud jsme neměli zařízení, které by tento digitální formát dokázalo promítnout, tak jsme ochuzovali své dětské diváky. Pokud budeme mít toto zařízení, bude naše nabídka mnohem širší. O nalezení shody při uspořádání veřejných a soukromých zájmů v zahrádkářské lokalitě U Jezírek v Otrokovicích, kterou vede regionální biokoridor, usiluje město Otrokovice. To si nechává zpracovat studii prověřující možnosti řešení či přesunu biokoridoru do jiné oblasti. Město zadalo práci na projektu možného přetrasování biokoridoru proto, protože biokoridor je trasován podle mého názoru nevhodně. Je trasován tam, kde zahrádkáři mají zahrádky, mají oploceny, takže nedovolím si představit, že by tohoto biokoridoru využívali k migraci zvířata. Tak proto říkáme, pojďme, ať to není jenom na papíře, pojďme, ať je to věrohodný biokoridor a zadejme si studii, která nám pojmenuje, jaké máme možnosti. Takže my v této chvíli chceme biokoridor, ale chceme ho trasovat tak, aby byl věrohodný. Co se týká aktivity města, která má nebo si klade za cíl upravit poměry v lokalitě, jak se říká, U Jezírek. Týká se to hlavně zahrádkářské kolonie, které se historicky říká Radovánky. Je to zahrádkářská kolonie, která je v té lokalitě už poměrně dlouho, postupně se rozrůstala a ten její růst se dostal do kolize s územně plánovací dokumentací a to nejenom na úrovni města, ale i na úrovni krajské, případně i celostátní. A díky tomu, nebo vzhledem k tomu potom nebylo možné, nebo není možné legalizovat některé stavby a každopádně ten stav je takový, že biokoridor, který je vlastně vytýčený na mapě, je na papíře, tak v dnešní době ta jeho funkčnost je nějakým způsobem omezena. Tak jak jsem řekl, je to historicky poměrně stará záležitost a v dnešní době se město snaží o to tady tyto poměry narovnat. Zadalo studii, která by měla říct, jestli existují varianty, kam ten biokoridor, nebo tady ten úsek, jak se tomu správně říká, je to územní systém ekologické stability, jehož součástí právě jsou biokoridory a biocentra, a který vlastně tuto část toho úsesu by umožnil přesunout tak, aby nebyl v kolizi se zájmy ochrany přírody na jedné straně a na druhé straně se zájmy zahrádkářů. Pokud by se to podařilo, to znamená, pokud by bylo možné přemístit, když si představíme jako plochu, která prochází přes zahrádky, tak pokud by se tu plochu podařilo posunout mimo zahrádky, tak to zahrádkářům život velmi usnadní, protože, tak jak jsem říkal, bude možné tam potom legálně umístit některé drobné stavbičky, které s tím zahrádkářením souvisí, to znamená ty chatky a případně skleníky a takovéto věci. Takže ten život by jim to významně usnadnilo.